Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer, děti. Tak přátelé, vítejte na dnešním setkání před seminářovém, které bude takové, řekl bych, otevřené, neplánovaně, tahle ta besedička. Jsem nicméně rád, že jsme se tady jako sešli, že tady máme těch pár lidí. Původně jsem chtěl udělat besedu nebo vlastně rozhovor s Katkou a s její dcerou, s Anet, ale bohužel Anet nám odpadla. Tak jsem si říkal, že využijeme ten čas a prostor na nějaké zajímavé téma další. Takže mě napadlo, mám tam někde v tom svém seznamu takové témátko, které bych jako nazval záseky v partnerských vztazích. No a mám tady dneska Teresku na mužce s Katkou a plus tady mám dalších pár zbojníků v pozadí. Takže si můžeme takhle povídat a udělat tady pro zájemce, pro posluchače z toho nějaký materiál, který může být zajímavý pro ně a pro všechny ostatní, které by to oslovilo. Takže nechávám to opravdu jako otevřené, protože to nejsou žádné jako novinky, ale nicméně uvidíme, co z toho vypadne. No, pojmeme to tak jako komu co přijde, co by to mohlo být zajímavé ke sdílení. Takže záseky v partnerských vztazích. Co se vám vybaví pod pojmem zásek v partnerském vztahu z vlastní zkušenosti? Můžete všichni se k tomu jako nějak vyjádřit, kdo by chtěl. Máte něco na první dobrou? No tak mě hnedka tam přišel jako ten zásek jako skrz tu sexualitu. Tam jsme na to s mojím partnerem taky narazili, že jsme spolu nespali moc. Tam byla taková rezignace jednou z mojí strany, jednou z jeho strany a vlastně pořád jsme se tak jako přehazovali jeden na druhého, já chci, ale ty nechceš. A takže se to tak furt jako přelívalo z jednoho na druhého a nějak jsme nevěděli, jak z toho ven. A takže to bylo tak, co mi přišlo. No a jak jste z toho potom vyskočili ven? Šli jsme k tobě na terapii. Jo, takže... No, tak tam si jako mi vysvětlil, že vlastně ta žena je jako taková ta vůdčí, která by měla... rozhodnout. Ano, rozhodnout se, že chce a začít proto jako dělat ty kroky. A to začali jsme tam vlastně rozklíčovávat, proč jako tam mám problém jako mít s partnerem ten styk, takže tak. Jo, tak to vnímám, že asi jako takový ta neschoda vlastně v tom přístupu, v té sexualitě, to je takový asi častý problém, že? V těch vztazích. Jeden to chce takhle, druhý to chce takhle. A tam se dotýkáme vlastně opravdu toho nastavení toho vztahu. Už jakoby v základu, jaký ten vztah je. A samozřejmě tady máme, ve většině případů jsou ty vztahy závislostní, kompenzační a s tím je potom spojená ta sexualita. Že? Kdy se tam uspokojují potřeby a většina těch lidí tam je potom nastavená opravdu v té kompenzaci, no, v tom chtíči. Jo, chci si ulevit a teď je to takové to jako by vyjednávání z těch podmínek, že? Za kterých se to jako proběhne. Nebyl si dostatečně hodný, nepoštípal si dřevo, takže dneska nic nebude. Co, Kaťo, ty se ti vybaví pod pojmem zásek ve vztahu? Tak jako první se mi vybavilo, že jsem byla vlastně 7 let vdaná. Pak jsem se rozvedla, našla jsem si dalšího přítele a
vlastně se to úplně opakovalo potom, že po pár letech jsem zjistila, že se to opakuje jak v tom manželství. A tam vnímám jako ten zásek úplně nějaký zásadní v tom vztahu, že jsem zjistila, že se to opakuje. Uh-huh. A jinak v tom manželství, tak tam bylo spoustu záseků ohledně komunikace. Uh-huh. Vůbec jako s tím partnerem. Uh-huh. I ta sexualita, to je asi v každém vztahu, tak jak to popisovala Tereska. Uh-huh. A v tom dalším vztahu jsem se v tom jako docela dlouho motala, no. Jako proč se to opakuje a byly tam totožné situace a vůbec jsem tomu jako nerozuměla. Začala jsem chodit k různým léčitelkám, ale nějak to jako nefungovalo delší dobu. Uh-huh. Až potom jako později, kdy jsem se potkala s tebou. To je to. Všechny řeším, řeším záseky v životě, že? Tady dělám reklamu, no. Všichni řeknou, že on si tady vodí sami a ty jenom, aby si dělal reklamu. A... Trochu jo, ale... Já vím, že už ani nepotřebuju, že? Už těch bláznů mám kolem sebe spousty. Víc už jich ani nepotřebuju. Všichni už jsou součástí tady té sekty, takže sekta už je obrovská. Takže... Jo... No, ta komunikace, to je často téma, no, neporozumění si v těch, ale jako vůbec komunikace, že? Jako, že lidi prostě nekomunikují. No. Bych přihodil svoji, jakoby trošku do mlýna, co pro mě byl takový jako zásek. Asi, tak opravdu taková ta konfrontace s nějakou představou, kdy ty už jako něco máš jakoby zpracované a vlastně ti to trvalo nějaký čas a ten partner vlastně tam před ním stojí to stejné téma a strašně se to vleče. A ty máš pocit, jako, že se jako nikdy nezvládne jako to téma, jo? Že takové, je tam nějaké takové to očekávání, jo? Nějaká jako rovina, že už by to mělo být, jo? Už by to mělo být pochopené, už by to mělo být tom a teď pořád takové přemítání nad tím. Uh-huh. Co s tím, no, jakože taková ta... tlak. Uh-huh. Aha, že už to nechceš jako prožívat, no, že už to nechceš nějak jako pustit. Takže to podle mě bylo takové asi moje letité téma. Uh-huh. Vlastně to nechat být, jako no, úplně to jako vypustit, odevzdat. Učit se reagovat vlastně na v těch situacích bez toho odporu. Tak to se stále učím. No, že to vnímám, že to je takový ten, řekl bych, mistrovský zásek. Naučit se v tom uvolnit. No. Že už vlastně i vnímat, jako, jak efektivní je ta moje reakce. Vůbec k tomu jako tím projít. Někdo ví? Něco z vás? Jako mě napadla žárlivost. Jo, jakože, jako... jakože nějaký problém, jakože jak zvládnout tu žárlivost, jo? Jakože nebo... No, jakože se to... bych to vztahoval, že to je, může být jako zásek, který značnou mírou komplikuje ten vztah. Takže třeba, jestli bys tomu mohlo něco jako tak z obou směrů dopovědět. No. Tam je prostě bohužel problém, že když ten člověk není jako v základu nějakým způsobem poučen nebo obeznámen, jak s tím jako pracovat, tak si většinou neví rady, jo. Protože to tam řeší takovým tím typickým scénářem, že si jakoby nárokuje tu pozornost, že přece teď jako seš můj partner, jo, nebo tak jako já to prostě, co, proč ty někam, někde, proč nejsi tady, jo, jakože... Takže tam, jako pokud ten člověk neprošel nějakou osvětou, jo, že si jako neuvědomuje, že je tam nějaká opravdu jako silná rovina té závislosti a té tendence stavět toho člověka ne do role partnera, ale já nevím, do role rodiče nebo do role dítěte, tak tam moc jako cesta není. No. Tam většinou tady tyhle ty věci buď jdou právě tou cestou rezignace,
Jo, že jeden z těch lidí rezignuje, nebo se nějak zavděčuje, anebo ten vztah jako krachuje. Jo, že vlastně opouští, je tam vlastně ukončen ten vztah. Takže tam jako moc se v tom jako dělat nedá, protože ta žárlivost je tam ve své podstatě jakoby projevená ještě nějakou agresí, nějaká forma jako nátlaku, že jako chci to tak, jo, je to tak prostě si to vynutit si to. Takže tam jako moc toho jako moc to tam asi jako řešit nejde. Tam na směru. Takže když přijde žárlivost, musíte přijít za Peťou. No, nebo nejenom, ale tady samozřejmě za všemi těmi, kteří se v tom jako vyznají, no. Tak zrovna ty obecné témata, bych řekl, dneska jsou k dispozici, jo, že už jakoby v takové té běžné psychoterapii už se tam jako pracuje s těmi pojmem jako rodič dítě, jo, a takže v tom základu jako se to dá jako rozklíčovat, změnit ten přístup, ten postoj. Samozřejmě rozklíčovat všechny ty věci, co je zatím do hloubky, proč to tam je, tak to už je jako práce na díl, ale v základu si tam uvědomit tu svoji roli a ten svůj přístup, tak to myslím jako jde. No. Obecně by asi ty věci měly ty lidi vést k nějakému hlubšímu zájmu, začít se jako zabývat tím svým životem a začít se věnovat jako sobě a těm vztahům, no, dát si to jako prioritu. Takže no, pro spoustu lidí je to taková jako i jako nová rovina, že jo, že dát si jako prioritu sebe a ten vztah, tak to tady jsme si tady moc jako neučili. Takže to tady je jako hodně nová záležitost. Tak co k tomu tématku ještě? Já bych řekla, že všechny ty témata, co řešíme nebo řeším, tak byly záseky v tom vztahu, že ten vztah nefungoval. No, že tam bylo spousty strachu, studu a všeho možného, takže mě to vlastně v tom vztahu zasekávalo. Co vnímáte, že je dneska takový nejtypičtější problém jako v těch vztazích? No, my jsme to tady jako tak jmenovali, ale třeba když vidíte lidi kolem sebe, jako, co tak jako dominuje, nebo kdo sleduje nějaké ty psychosomatické fora, tady tyhle ty věci, co tam ti lidi řeší, tak co je vlastně ten top jako zásek? Tak já bych řekla, že asi ta komunikace. No, tak že tak jako tam se řeší samozřejmě spousta problémů, ale ve finále tak jako řekla, že pod tím vším je vlastně problém jako vůbec jít za tím partnerem a říct mu, že máš nějaký problém. Mm-hmm. Jako, že tam to tak jako nefunguje nějak. Ještě lidi to řeší všude možně jako s kde kým, ale jako neumí vyloženě přijít za tím partnerem a říct, hele, tohle mi vadí, tohle se mi nelíbí, v tom se necítím dobře a a pak se to tam samozřejmě furt kumuluje, že jo, a vznikají tam nějaké ty hádky a tak to vnímám já teda. Jo, tak nějak stejně, že ta komunikace. Asi jsem to tak prožila, že v tom prvním manželství, že to došlo až tak daleko, že jsme nebyli schopni spolu komunikovat a psali jsme si přes WhatsApp asi tenkrát zprávy, aby jsme to mezi sebou srovnali, třeba nějakou hádku. Jsme nebyli schopni o tom vůbec mluvit. Takže to tak vnímám vlastně i u lidí kolem sebe v těch vztazích. No ještě mi tak vlastně napadá, že možná tam je jako takový ten hlavní zásek, jako taková ta neochota jako vidět se v tom partnerovi. To vnímám, že to podle mě je to jako nevědomost, jo? Aha, že já nad tím jako přemítám, jestli vůbec jako je šance ty věci jako pro běžného člověka, který je tím nepolíbený a je odchovaný takovým tím klasickým formátem, tak on podle mě vůbec jako nemá šanci, jako jo, že jako to nějak udělat, jo, protože on vlastně jenom reflektuje tu výchovu a ten standard nastavení té společnosti, jo, kde tam vlastně vůbec
toho ani není možno jako vystoupit ven, pokud ten člověk nedospěje do stádia, že takhle mi to nevyhovuje a jsem ochoten jako podniknout nějaké kroky, jako najít si tu pomoc. Jo, jakože. Že. Vůbec podle mě teda, jako abych já vůbec mohl to někam posunout, tak tam musí být ten zájem to řešit. Jo, zájem to řešit. Jo, hledat to řešení někde kolem sebe. Co to vyčerpali, že? Tak to všechno. A udělej domů. Nejkratší video. Jo, jasně. Všichni budou jásat. 2,5 hodiny jsem musela poslouchat ty věci. A tady to máme za 10 minut hotové. Ne, tak já jsem to samozřejmě tak jako hodil, jo, když vlastně co napadne k tomu tématu, můžem jako do toho šoupnout něco jako dalšího, no. Takže to je spíš takový ten prostor si tady jako pozdílet nějaké věci, nějaké spojitosti z toho. A co třeba ty, Terko, takhle na těch terapiích, když tam ti přicházejí ti muži, co tam je nejčastější pro toho muže třeba za problém v tom vztahu? Je to ta komunikace jako to ono, nebo co tam, s čím tam ti muži tak jako bojují, třeba když mluví o těch partnerkách? No nejčastěji asi vlastně to, jako ta komunikace, že jo, ale pak takové to hlavní téma je tam jako ta sexualita, no, to, co jsem zmínila hned na začátku, že vlastně ta jejich partnerka s něma nespí tak, jak oni by jako potřebovali, chtěli. A no, tam to jako naráží asi úplně nejvíc, ale tam pak vlastně, když už to jako rozklíčováme, narážíme na to, že tam je ta nekomunikace, kdy oni vlastně nejsou schopni jako jí říct, že by to potřebovali, a většinou tam pak dochází k tomu, že si najdou nějakou tu milenku, tam nějaká prostě nevěra, že jo, nebo tam je přesně taková ta rezignace, no tak to tak je prostě, že. Takže, takže asi tohle, no. A reflektujou to nějak, když jim potom, jako jestli jim to snažíš nějak jako narovnat, jo, že ten přístup a ten postoj, zkoušejí to tam jako nějak jako řešit. Jo, učí se, jako, že tam prostě přijít a vlastně mluvit o tom a tam se to jako posouvá, pak tam právě už jako se naráží na ty věci, že se jako učí spolu komunikovat, takže vlastně tam přijde, řekne to té partnerce povětšinou a tím, že se on otevře té komunikaci, tak se otevře většinou i ta partnerka, že jo? Jsem tam celá jako takový jako rozevře a začnu vlastně zjišťovat, kde je ten problém, a tak zase třeba přichází znovu a zase to řeší jako více do hloubky, jo? Že to je vždycky takový jako první krok, že jim jako doporučuji fakt o tom jako začít mluvit, co tam jako je. A no, takže no, prostě ta komunikace, no. Takže taková asi podle mě základní dobrá rada pro všechny, kteří jsou zasekli ve vztazích. Začněte komunikovat své problémy s tomu partnerovi a vyhledejte pomoc. No. Že aby vám někdo tam jako dal nějaké instrukce, jak se vymotat z těch zaciklení, že? Když se by to jako nedaří, protože dneska jsme to tady krásně rozebírali na terapii, že vlastně problém je přístup. Jo, že když člověku se něco nedaří jako realizovat, tak je tam vždycky zatím chybný přístup. Jo, že tam nepřistupuje k tomu problému jako dobře. Jo, tím pádem ten problém se nevyřeší, když ho budu řešit pořád stejným způsobem. Musím změnit přístup. To je univerzální jako nástroj, jako univerzální volba. Pokud se mi něco nedaří, cyklím se v tom, je potřeba změnit přístup. No, případně ten můj požadavek nebo ta věc není jako v souladu se mnou nebo vůbec s tím přirozeným, jak by to mělo být. No, je tam něco, nějaké očekávání, které je jenom pouze jakási představa, která není funkční. Někdo něco k tomu, přátelé?
budeme to mít takové meditativní, s takovými prodlevami. Je pokojné. Já to možná jenom doplním, jako když jsem mluvil o té změně toho přístupu, tak třeba pro některé lidi to si nedokážu pod tím zase nic představit, že jako v mém případě změna přístupu je jakoby neunikat z toho problému, ale pouze třeba jenom jakoby začít, jo, protože jsem měl vždycky, myslel jsem si, že ten problém je ten problém, ale problém byl ten přístup a můj přístup byl unikací. Ano, jo, palit mosty, ukončovat vztahy a ve finále dneska jsem jako pochopil, že to je ten problém, ten můj přístup, který má tendence unikat, takže na tom teď budu pracovat. No, super. Takže přístupy asi jakoby ve finále přesně neřešení, unikání, nevím, co tam třeba ještě může být dál, ale takhle jako trošku víc do... Konkrétna. Jo, tak to už vzal nějakou konkrétní rovinu, jo, jak ten člověk k tomu přistupuje, k tomu problému třeba, jo, že ho upozadí, nebo nějak jako od něho utíká, jo, nebo ho nějak se ho snaží nevidět, nevnímat, jo, nějak ho prostě kompenzovat něčím jiným a jakože tam vlastně ho vidí, jakože ten problém je jako bez východiska. A tady, co se tam třeba, jako když jste pořešili sexualitu, tak bylo tam třeba něco dalšího z vyššího, co se objevilo? Jako další nějaký zásek? To jsou otázečky. No jasné, jo, super, jo, jen to tam ší pořádně. No. Zapotila. Orosila jsem se teď z toho. Už mám jenom podpěcenku proti. Ukáž jakou. Dneska bude v nehodě. No tyjo, já nevím. Já vnímám, co, když teda můžu, jako, no. Co jsem já vysledoval, jako, že tam, vy jste tam měli a to je taková ta typická rovina, jakoby takové to ne, možná ty strachy z odmítnutí, co se týká toho emočního projevu. Vím, že tam byly takové ty, že ty se třeba jako naštvala, že jo, jako na toho Ryšu a on to jako nepřijal, ten vztek a šel tam do takového toho, do toho pocitu viny, což tě ve finále jako zase naštvalo, že ty si to jako nemůžeš dovolit a takové to zaciklení v tom, jako jo, že jo, že to byl takový ten, mám asi jako takový solidní, jako bych řekl, do dneška jo, ještě nějakým způsobem jo, ještě nedořešený. Doznívá, bych řekla. Ještě pořád stále jako zvědomovaný postoj, jo. Kdy, jo, kdy ti lidi vlastně si nedovolí ty věci vzájemně prožít a očekávají ty reakce. Jo, že já něco jako tady řeknu, ten druhý nějak reaguje a já už zase jako očekávám, takhle nemůžeš reagovat, jo, jako přece na mě musíš reagovat takhle, jako jo. A teď je tam to zaciklení furt dokola, jo. No, jako je. No, to se nám furt děje, no, jako to, jako že tam někdo zvýší hlas a neřví na mě, že jo, no, tak to je prostě taková ta klasika, no, ta zaciklenost prostě. A ještě, když mi říká, že nemám řvat, tak tím tuplem budu řvat, že jo, že chci naštvat takové ty zajeté vzorce, prostě, co tam jeli i ti rodiče, že jo, takže se to tam jako opakuje. No. No, tam já vnímám, že z toho je jediná cesta ven, prostě se začít vnímat, no, víc, jo, že se jako, chce se zastavit a rozebírat si ty situace, no, jako, je. Jo, než začnu jako reagovat, tak se prostě jako zastavím a vnímám, jako na co reaguju, jo, a jakým způsobem, no, to je jako jediné. No,
což jako vyžaduje tu praxi, no. To je jako, pokud ti lidi to nezačnou jako tímhle způsobem dělat, tak jdou do těch automatických jako reakcí, jo. Teď mě ještě napadl takový jako další jako zásek, na kterém jsem se často já tam jako přistihávala, a to je takový, že jsem měla jako problém přiznat chybu. To je jako takový zásadní úplně pro mě. A občas s ním ještě jako bojuju, že fakt, když tam jako zacítím, že jsem tam jako něco špatně udělala, tak jako fakt tam jít a jako říct, hej, lásko, tak sorry, prostě to byla fakt moje vina, jo. A že fakt tam jdu někdy úplně až jako nadřeň, jsem schopna se jako hodiny hádat, prostě abych si prosadila něco, co vlastně vím, že je úplně blbost, jenom abych nemusela tam jako přiznat tu svoji chybu, jo. A vypadat nějak jako blbě, nebo že jsem to prostě nedala, jo. Ale pak vlastně stejně vždycky, když jako to udělám a řeknu, i pro mě jsem to fakt přehnala, tak vlastně zjišťuji, že vůbec o nic nejde, jo. Že to je vlastně jako velké plus a že jako v tom je vlastně jako, že to je jako to ono, jo. Tam fakt nebát se jako uznat tu chybu a přiznat vlastně, že jako to je špatně a že jsem to nedala tu situaci a že jsem to nezvládla, že v tom jako je ten klíč zvládat ty situace lépe. Jako dovolit si fakt říct, prostě tam mám ty chyby a že to jako neumím jinak a jo. A pak vlastně i vnímám, že když to jako řeknu, že to tam jako já povolím v sobě, takže i ten partner řekne, no já jsem tež to jako mohl udělat jinak, mohl jsem to říct jinak jako a že to přehnal, jo. Že to má takový jako vliv i na něho, že vlastně on si taky dovolí jako tam říct, že to nějak jako přehnal a že to nemuselo být, jo. Že to tak jako pozoruju, že se nám jako děje. Jako povolím, tak i on povolí, no. Když přitlačím, tak on přitlačí. Jo. Myslím, že to možná bude takový asi spojené, ale asi velký zásek partnerství může být, že jeden z partnerů, nebo možná i oba jako v roli obětí, že jo? A ten třeba jeden se dostane už do nějaké pozice jako tvůrce nebo vymaní se z role obětí a nějak asi třeba i začne jako taky tlačit, jo? Nebo minimálně se to tam podle mě může tak nějak zajímavě. No to je to, co já jsem jako zmiňoval, jo? Že se musíš učit tomu soucitu pochopení a že vlastně pak vidíš tam ty témata, že a teď jako už to tam jako je to takové jako a ten partner to ještě jako nechce, jo, nebo nějak, no, to je vlastně jako, to je to, že ono vlastně, samozřejmě tam může jenom zase ten pojem oběť, jo, že to jsem taky zjistil, že pro spoustu lidí oběť znamená jako opravdu oběť fyzického násilí, jo, nebo něco takového, že to není jako ten postoj jako té pocitové oběti, jo, že to je opravdu, že musí ten, že jako když řeknu, ale ty jsi prostě v oběti. On řekl, no ne, já jsem žádná oběť. Jako, jo. Že to tam ti lidi fakt vnímají, že to, pokud to není to fyzické násilí, tak tam žádná oběť není. Jo. Nebo nemusíš být okradený. Jo. Nebo něco jako, že tam je vlastně to základní nepochopení, že oběť je jakoby postoj, kdy ty vlastně neneseš zodpovědnost za ty své vlastní pocity a viníš toho druhého za to, že on ti je způsobuje. Jo. A že tohle to vnímám, že tady jako problém. No. Že to není jako zaběhlé. Jo, takže spousta, vlastně všechny ty vztahy, kde ti lidi jako nenalezají tu společnou řeč, jsou z pozice oběti. Jo, protože oni se osočujou, že si vzájemně jako nerozumí a viní se za ty svoje pocity, jo, jako, že vlastně. A může být jako člověk v oběti, i když jako se lituje sám sebe, jako, že to no, jasně, jako. No jasně. Že už jako nevnímá, že jakoby, za to může partner, no. Ale že já za to můžu sám. No jasně, tak jsi sám sobě obětí. No. No. No, máš. Tak ono to v podstatě stejně jako vede k tomu, že my narážíme, že vidíme jako kolem sebe tu svoji vlastní minulost a jestli to jsi, že jako, jsi to ty, jako, jo, že díváš se na toho partnera, který ti ukazuje, jaký jsi byl a vlastně tím pádem je to o tobě. Jako, jo, že jsi naštvaný, vlastně, pokud jsi naštvaný na toho partnera, tak jsi naštvaný na sebe. Jo, že tím pádem jako, to tě stejně vede jenom k tobě, všechny ty věci, jo, takže ono se to týká vlastně pořád jenom nás, samotných. Jo, takže pokud my toho si nejsme vědomi, že to tak je, tak si prožíváme tu oběť, no, v
tom vlastním utrpení těch potlačených věcí. Tak vy třeba nemáte nějaký zásek, jako co se týká v tom vztahu jako i s dětma? Víš, nějaké situace, které vás tam jako drží v nějakém zaseku skrz ty děti třeba? Tak tam vnímám, že někdy nemám úplně pochopení pro Milana a syna, že oni si tam jako něco prožívají. Mm-hmm. A já vlastně do toho vstoupím, takže pak jako někdy je z toho i taková, ne hádka, ale výměna názoru. Ale jako, že by to byl zase nějak zásek v tom vztahu. Ono, když se to tam vykomunikuje, mm-hmm, že jo, tak je to jako dobrý, no. Asi to nevnímám úplně jako zásek. Asi mě teďka nic nenapadá, no, ohledně těch dětí. Možná to, že tam pořád běhají a není čas na sexualitu. To jsou taky chvíle. No, to je taky takové, ale jako docela zajímavé téma. S tím se jako často setkám, že ti lidi jako říkají, že tím, že mají děti, že nemají jako čas na ten sex, nebo že nemají kdy, nebo nemají to, nebo jak dělat, že vlastně k tomu bys mohl taky jako něco říct, že třeba jako jak to máte vy doma, víš? Nebo jako, jak to jako dělat? Já vnímám, promiň, že možná si neumíme i udělat ten prostor. Já to spíš. Vlastně nevím, jak reagovat na ty děti, abychom si ten prostor udělali. No. Takže zase nechci jako to svádět jenom na ty děti, ale že to je taky jako nějaký náš problém. Jako, že jim nechceš říct, hele, my teď chceme se jich chceme pomenovat, třeba chvíli tak jako pro sebe, zavřeme se v ložnici a v podstatě ty děti by tam mohly fungovat sami. No. Takže tohle jako neděláme. A šlo by to taky. Tam je už prostě problém vůbec jako v tom nastavení jako i té sexuality, jo. Pokud tam jsou nějaké studi, strachy, jo, a ty věci, tak ti potřebují nějaké speciální podmínky, jo, aby ty děti od toho byly jako oproštěny, jo, aby my jsme na to měli ten klid a tak. Takže je vlastně jako hodně dané jako o tom nastavení těch lidí jako takových, jo, že... Takže pokud ta sexualita, jejich, ten jejich život je tam právě jenom jako kompenzační nebo nějaký zavděčovací, no tak to prostě jako si to tam jako nedovolí, že vůbec do toho jít. A pak je to taky, jak pro ně je to vlastně vůbec jako důležitá rovina, jo? Jestli to je fakt jenom nějaká ulevovka, jako je středa, jo? Tak si dáme tady nějakého, jo a... My jsme to měli ve vztahu. Jo, že pravidelné středy. Středa, jo, tam třeba. Partner s tím jako přišel, že si určíme den. Ano. A já se z toho opět navývrat, jakože to toho nemůže. Tak je nachystané pradilko, jo, obleče, krajky. Ale jako nešla jsem do toho, myslím, jo, tenkrát, no, že fakt tam to tam vůbec nefungovalo. Takže motivace obrovská. Já jsem potom šla do toho úniku, jak tam Mareček o tom mluvil, takže jsem začala být nevěrná. No. Vůbec jsem se nechtěla v tom partnerovi vidět. Řekni, hele, kvůli středám jsem ti byla nevěrná. A utíkala jsem středy. Chtěla jsem čtvrtky. Když jsme měli čtvrtky, všechno mohlo být v pořádku. Odhadl si den. No, tak... Jo, takže to rozkrýváme takové jako hluboká témata, no. Takže ono se to už vůbec dotýká toho našeho životního stylu, že? Práce, povinnosti, škola, tohle. Už tak my žijeme, tak tam jako toho prostoru jako moc jako nezbývá, že? Pokud my to žijeme jako tím standardním způsobem. Ještě ten člověk, jak chodí do té práce, je zasekaný vlastně, nebaví ho to, je unavený. Večer přijde, padne, že? A ještě tyho sex, jako jste se zbláznili, jako. Teď to má ještě právě v té nelibosti, že? Je to pro něho jako spíš dneska taková ta povinnost. A jako dneska, necháme to na zítra, ne? Takže tam není jednoduchá rada, no, jako v tomhle směru. Tam se to musí obecně jako narovnat a musí se ten člověk posunout do toho zájmu, prostě začít kontinuálně pracovat a ten prostor si tam vytvářet, no. Ale vnímám, že zase, když ten člověk to, jako tam ten zájem má,
tak ten prostor se mu vytvoří, jako jo, že se mu i ty děti se tam nějak jako nastaví, že mu to jako neblokují ty možnosti. Mm-hmm. Jo, párkrát se to podařilo, když Jasmínka spala po obědě, tak o víkendu, jakože Míša už je větší, tak ten prostor jsme si tam udělali, ale podařilo se to asi dva víkendy a Jasmínka už tolik nespí po obědě. No. A taky jako někdy se partnerovi nechce, je tam takové to nastavení, takže mít pochopení vlastně pro toho partnera, jak to má. No jak říkám, tam pokud ta sexualita není prostě vědomá, že ten člověk jí má jako vlastní hodnotu, jo, že tam má tu radost a spokojenost, a tak to se nepotká. No. Že to je vlastně, že to táhne jakoby jeden, jo, anebo tam je chtíč, jo, že ten jeden usiluje, teda potřebuje si tam jako uspokojit tu potřebu, ten druhý to má potlačené ještě, takže se mu to štítí, jako jo, je mu to odporné. Takže tam potom to jde většinou opravdu do toho větší a tlak a pak tam je ta rezignace, no, jako že už to jako teda řešit nebudeme, anebo pokud je tam ta možnost, a je tam nějaká karmická ještě potřeba si něco odžít, tak tam přicházejí ty nevěry, že? Kde se to jako kompenzuje a učí ty věci. Jo, to jsou jako současné, no, ty situace. Mě by třeba zajímalo, že jsem slyšel, že údajně indiáni jakoby vůbec neřeší nějakou soukromí pro intimní chvilky, že se milují normálně v klidu před těma dětma. No, ty děti jsou jako přirozenou součástí těchto procesů. Jenom my v naší společnosti na to vyžadujeme nějaké speciální chvilky a soukromí zavřené pokoje. A lidi mají traumata dětí, že přistihli rodiče při sexu. Jo? Takže já nevím, co se týče třeba jako pojmu vědomé sexuality, jak se na tohle to třeba jako dívá, nebo... Tamhle, tak, ještě bych to jako narovnal, jo. Děti nemají jako traumata z toho, že přistihli rodiče, ale ono už tam ty rodiče vyzařujou do toho pole toto nastavení, jo, takže ty děti reflektují vlastně, jo, jako ty nepříjemné pocity, že vlastně ti rodiče se sami jako vyděsí, když bych to jako řekl, že tam ty děcka jsou a ty děcka se vyděsí z toho, že oni se vyděsí, jako jo, to je takové, jak když jdeš se psem na procházku a teď vlastně vidíš druhého, jak jde a teď vidíš, jak ten majitel se hrozně bojí, si toho psa stahuje a teď ten pes začne štěkat a teď mu řekneš, no víte, ten pes se bojí, že vy se bojíte, jako jo, že vlastně, jo, takže tam je taková ta opravdu zřetězená jako věc. Takže ty děcka si to tam potom spíš jako vštípí v kontextu toho, že my jsme něco viděli, rodiče z toho měli šok a já jsem měl šok z toho jako nevědomky, jako to, co jsem tam zacítil, že jako asi jsem tady něco špatně, jako jo. No, to je ono, jako jo. Takže kdyby ty rodiče tam jako reagovali v klidu, jo, jako že se nic neděje a vlastně komunikovali, byla tam ta komunikace, nebyly tam ty studia strachy, tak už vlastně odmala, jo, kdyby tam ty děti byly přítomny, jo, už od toho miminka, tak vlastně oni v tom jako vyrůstají, jo, že by to slyšeli, nějak by to vnímali a vlastně pak by to tam bylo u těch indiánů, jo, že to není jako odtržené, že ty děti dáš někde bokem, oni jako rostou v nějaké separaci a pak najednou je jim 14 a uvidí tam rodiče, jak tam spolu prostě co dělají, jo, a tím pádem je tam takové to, jo. No a zatím obecně jsou všechny ty traumata, kterými my jako trpíme, jo? Jako problém s nahotou, přijetím těla, jo? Vůbec jako s tou sexualitou jako takovou, jo? Vůbec jakým způsobem my to vnímáme, takže tohle to je určitě jako kamen úrazu. No a toto je vlastně i ta odpověď, proč ti lidi si pak nejsou jednoduchým způsobem schopni vytvořit ty podmínky. Jo? Protože čím víc tam toho mají, tak tím vlastně vůbec problém ty podmínky vytvořit, jo? Protože tam furt je nějaký problém. Jo, a ve finále, když už se ty podmínky vytvoří, tak mají třeba strach z toho, že je bude slyšet soused, jo, nebo něco. Nebo spolubydlící. Jo, takže to je taky taková. Jo. No, máme prostě komplikované životy,
a ty komplikované životy vlastně reflektují i ty naše vnitřní nastavení a ty naše vztahy, jak je máme. No. Čím to máme komplikovanější, tím máme i komplikovanější jako podmínkované ty možnosti v tom vztahu si prožívat něco takového. Jo, pokud vůbec jako víme. Jo, proto vnímám, že většina těch vztahů se omezuje na takové ty základní hodnoty. Mám kde bydlet, mám co jíst, mám chlapa, máme děti, máme auto, máme dovolenou. Jo, a tím je to jako vyřešené, že? Tak dělám, že jsem spokojený. No, tak ono vlastně... To ani jako dělám. Ty podle mě tím, že když neznáš jako ty možnosti, tak v té společnosti máš nějaké takové ty, jo, ty ideály a teď ty se podíváš, tak zapadám tady do tohle toho ideálu, co bych vlastně chtěla, mm-hmm. jako jo. Tak to je prostě, no. To je život. To je život prostě, no. Jo, je to tak, že tam pak přichází ta rezignace, no. Mm-hmm. Takže ten člověk je, máme všechno vlastně už, no. To tak je, už mám to. Už není o co usilovat. Takže... tak tam ti lidi asi jako jdou do takových těch rovin, které jim aspoň nějakým způsobem zpříjemňují ten život. No. Ta zahrádka, květinky. Tam jsem měla ten zásek, jak se mi to začalo teda opakovat v tom vztahu, všechno. A já jsem si to začala uvědomovat, že se to opakuje. A říkala jsem si, mám děti, mě zdraví, jako jo, co všechno mám. A pak jsem si řekla, jo, to tady bude ještě 50 let, tak co dělat na tom světě, když mám všechno. A jo, jsem tam někde uvnitř jako cítila tu nespokojenost. Mm-hmm. Takže to... Jo, a my se tady ještě tak jako docela dobře v tom podporujeme, ne? Co bys chtěla? Ty se podívej, podívej se tam na to, ti se furt hádají, že to máte úplně takové krásné. Mm-hmm. Jo, a ty si vlastně... to jako i lidi a ty... říkali, no, no a teď ty... a teď si ještě v takové té pozici je, ty jo. Ještě bych si jako stěžovala, že? Jako, jo. Co ona si může stěžovat? Jo? Podívej se na nás. Jako, jo. Takže tím se to víc jako umocňuje, jo? Že ten člověk řekne, no, tak vlastně jako jo, to mám jako lepší, že? Než ostatní. No, takže tím se velmi silně jako umocňuje jako by ta rovina, jo? Tak směř se s tím prostě. To takhle. A... to mě se teda nechtělo smířit, no. Děsila mě ta představa, že to tak bude vlastně do konce života. Hmm. No, ale stejně, to tam stejně vybouchává jako v tom vztahu partnerském, že tam ti lidi stejně nad tím špekulují, že? V čem je ten problém? Takže většinou to stejně jde do takové té roviny, že ten partner mi prostě nějakým způsobem nevyhovuje, jo? Že i tak to tam jako dojde, jo? Že tomu... No, ale neřešila jsem ten vztah, řešila jsem zase jako... víc jsem pracovala, abych měla víc financí, jo? Spíš ty hmotné věci. No, no, no. A vlastně jsem nevěděla, jak ten vztah řešit. Jo? Mě nenapadlo, že se mám v tom partnerovi vidět. No jasně, tak? Však když to říkám, že to je ten kámen úrazu, že my tomu jako nerozumíme správně. No? Že tady opravdu máme naadaptované ty... Jak to máme vlastně vidět, jo? To máme naučené. A tím pádem v tom naučeném jako nelze najít to řešení. Jo? Protože jenom dál pokračuješ v tomhletom hledání toho řešení tím starým způsobem a to řešení tam nabízí přesně to, o čem jsme se tady bavili. Jo? Buď kompenzuj, nebo z toho uteč. A šla jsem do rezignací a začala jsem popíjet o víkendu. A nebo no, nebo si dej panáčka, jo? Aha, trošku to tam něčím zaplácní. A... Cigárko. A pak jsou ono to ty děti, že mi to vlastně ukázali. Tudy cesta nevede a viděla jsem, v jakém jsou stavu. A věděl jsem, že se sebou asi musím něco dělat. No. Je to tak? No, takže za mě ten spouštěč nebo ten iniciátor těch změn musí ten člověk dojít do té roviny, že to chce prostě řešit, no. Že prostě tyho pocity, jako upřednostní ty pocity a jde si hledat jako to řešení, no, tu pomoc. A zároveň jako tam nepůjde jako do takového, do té oběti, že vy všichni můžete za to, jak já to tady mám těžké. A já si jdu najít něco lepšího. Mm-hmm. Lepší prostředí a lepší partnera. Mm-hmm.
co takové zaseky ve vztazích s rodiči? To jako posunuli ještě trošku, to opepřili. Jak se vám podařilo? Nebo co vnímáte, že byl takový největší problém? Nebo máte třeba nějaký problém? Ale by to mělo víceméně nějakým způsobem reflektovat i ten, ty problémy v tom partnerském vztahu, že? Že tam je takový to, ten krásný jako obrázek, že pokud mám problémy jako s rodiči v něčem, tak to jednoznačně mi to musí se nějakým způsobem projektovat i do toho vztahu. Tak první, co mě napadlo, tak taky ta komunikace. Určitě. Já jsem si myslela, že mám vztah s rodiči, myslela, že mám vztah s rodiči pěkný. A pak, když se tam otevřely ty témata, tak jsem měla v podstatě strach s nimi o tom mluvit. Jo? I o tom dětství, že, že mi tam něco vlastně třeba i chybělo. A oni hned, jako když jsme ti dali všechno, jo? Jsme se snažili tohle a tamto. No, takže ten strach z té komunikace tam byl. Vlastně ještě je někdy. Se to pořád učím. Mě tam napadlo hnedka, jakože největší zase takové ty křivdy z toho dětství, víš, že takové to, že oni mi způsobili něco a já jsem teď kvůli tomu jako taková, no, jo, a tak že, na to že, jsem... že jako oni za to můžou, ano, že ty máš takový, ano, život, ano, jo, ano, to obviňování jako těch ostatních, jako, No, tak na to zase navazuje, jakože ta komunikace, že taky tam jako jít a mluvit o tom, jak jsem se cítila v té situaci, která se mi děla v tom dětství, která mě teďkom ovlivňuje, že jo, takže taky se tam jako ty různé strachy, to komunikovat s něma, takže taky ta komunikace, no. Máte někdo k tomu? Něco zajímavého z rodiči? No, tak já jsem v minulosti jako čekal, když mi něco vadilo, že se ten jako dotyčný bude měnit. Jo, jo, jo. Na těch jako mých informací a vyšení. A nechám vlastně, že to je spíš o nějakém mém jako vidění se a přijímání. Takže v té první fázi jsem jako narážel na to, že jsem čekal, že se jako budou měnit. Jako. Jo, že čekám, až se změníš. No. No, to je taková obecná rovina i v těch stavzích, že? No. Čekám, že se změníš. Jo? Tamhle, takhle si tě představuju. Takhle to je. A tak se snaž. Já jsem se snažil radit furt a... Jako auto dobrý, plat taky dobrý, barák super, no trošku bychom tam mohli něco ještě, výřivka chybí. Hej, přidej. A v té ložnici ten výkon, to je teda tragédie. Viagru to chce aspoň. Jo. No, očekávání to je, jo, to je. Čekám, až mi to spadne do klína, no. Jo, to je taková podle mě silná stránka té naší společnosti, že? Ta lenost. V tom jsme, jako bych řekl, jako medailisti. To jo. Většinou nás tam máš doženou ty artrozy, jako do těch... Přesně. Do těch změn. A nikdy ani to ne. Nikdy ani to ne. Nabídka umělého kyčelního klobu je lakavější. Než si promluvit s partnerem. Jo. No a ty co teda? Máš tam něco s těmi rodiči? Taky nějaký zásek? Já si myslím, že jsem to vyřešil v takové jako sérii takových jako debat, kdy pro mě byl asi téma bylo přijmout ty reakce toho rodiče. Řekl bych jako, že zásek, ale spíš projít vlastně takovým tím jako to odevzdat, jako jo, že se tam postavit jako za sebe, jakoby potřebuju to říct, jo, potřebuju to sdělit a neřešit jako tu. Ale tak já už vlastně vnímám, když jsem
jako se chystal tady na tyhle ty věci, tak už jsem na to nějak jako byl, už jsem byl nějak jako zvědomělý, jo, že to nebylo o tom, že bych to jako zkoušel a nerozuměl tomu. Takže mě to potkalo ještě jakoby v době. A do té doby tam bylo klasické nastavení. Já jsem byl jako flagmož. Jo, mě to bylo jako vesměs jedno, já jsem jako to nějak neřešil. Já jsem byl spíš takový, jako, že třeba vůči mámě jsem byl nastavený hodně v takovém tom, aby ona měla, co potřebuje, jo, a že jako jí vyslechnout a snažit se tam jako víc tomu stříc. A nějak jsem se tam jako vůbec jako neřešil, že tam jako jsem v nějakém zavděčování, ale tak to vůbec tam nebylo ani, že bych na sebe takhle jako viděl. No, takže zásek možná tam jsem pak jako vnímal později, když už jsem, jo, to je to stejné, s čím jsem se potkal jako i jinde, jo, to je takové ty, že chceš toho dotyčného posunout, jako jo, mm-hmm. že už vidíš, že by určité věci mohl přijímat lépe, mm-hmm. a abyste měli vlastně společnou řeč, jo, protože ve finále vás to pak tematicky jako odděluje od sebe, že jo. Že já jako řeším nějaké věci a toho druhého to prostě jako nezajímá. No, tak já musím jako chápat, že ho to jako nezajímá, tak tím pádem se o tom jako moc jako nebudem bavit, no. Tím pádem jakoby ta část toho života, který já žiju, tak je jakoby zapovězená tomu druhému, protože on tam nemá ten zájem, že jo. Takže to musí jako chápat, no. Takže jsem s tím trošku jako nějak jako bojoval, jo, ale pak jsem to jako pustil, no. Pak jsem říkal, že vše má svůj čas a nedá se to jakoby... Takže jako to prostě ty témata, ve kterých jste se jakoby rozcházeli, úplně vypustil, že o tom jako nemluvíš. No, ne, ne. No, protože jsem zjistil, že to nemá smysl, jo. Protože když jsem se jako v tom, jsem se připomínal, jakože říkám a tohle, mě to nezajímá prostě, jo, nějaké. Takže tam bylo jako velmi jako radikální odmítání těch věcí a tak to je takové, jako, že víš, jako, bude se snažit, když víš, že tam není odezva, tak to prostě pustíš, jako jo. Že... Potichoučku jako myšičky. Mareček si dali panáčka, no? Slivovička. No, takže... Jo, jsem měl asi jako výhodu v tomhletom směru, že skrze tu práci na sobě už jsem se k těm tématům a k těm věcem dostal opravdu v takovém tom uvědomění, jak by to jako mělo být. A takže jsem to podle toho jako docela šel a víceméně tako fungovalo jako dobře. To mělo nějaký takový, takovou jako posloupnost. No. Tak samozřejmě vnímám, že velmi silné téma je, že ty když do něčeho jako jdeš, tak opravdu zvládnout tu situaci bez jakoby toho očekávání a braní té zodpovědnosti tomu druhému, jak on to jako přijme. Že si vůbec jako netvoří nějakou představu, že já jako někam jdu něco řešit a ten druhý řekne výborně, zrovna jsem na to čekal, takže teďka to tady, co mi říkáš, úplně tomu rozumím a jako je to v pohodě. No tak to je velký omyl, jo. Jako v 90% případů to jako nedopadne to první úplně. Ale je velmi ulevující to jako říct, že jo, jako jo, že člověk má, jako, jak bych řekl, čisté svědomí, že to zkusil. A pak ho čeká ještě x opakování, aby teda, takže ano, ještě jednou a lépe. Jo, takže to je, na čem já jsem si asi tak jako vnímám, jako v hodně těch komunikacích jako lamal ty zuby. Jo, že jsem to postupně opouštěl to nadšení, a dostával se do té reality, jako jo, že to, že já zrovna něco chci teďka jako takhle řešit, neznamená, že ten druhý je o tom otevřený stejně, jako jo. To byl u mě ten strach z té komunikace, no, že to strach z té reakce. Mm-hmm. No, to já vnímám, že je hodně, pro spoustu lidí je právě ten jako ten zásek, jo, že se jim do toho nechce. Jo, že když si mají promluvit s tím druhým, je právě i v tom, právě problematická komunikace v tom vztahu, že se bojím reakce toho druhého, protože tak nějak jako tuším z toho jeho naladění, že nebude pozitivní.
Jo, že a ho... už i třeba to, co si o mě bude i ten rodič myslet, že se člověk dal na tu cestu nějakého sebeléčení. Že ti začne vytýkat, co děláš tady, co na mě zkoušíš tady. Tolik let to tady žijeme, že, tak to přesně. Prostě je a co ty tady řešíš. Co to je za sektu? Jako chtěl, že? No přesně, kam to chodíš, co to je za sektu? To? Běž umít na doby a čekaj mě večer v posteli. Jako. Cože vědomého? No, takže. Jo, to samozřejmě každý jak potřebuje, no. Každý to má jasné v tomhle směru, no. Vítáme tady Ellen, která se nám tady infiltrovala právě. Až z Prahy. Až z Prahy. A kdyby se chtěla zapojit do debaty, tak je to taková dneska neplánovaná besedička na téma zaseky ve vztazích. To si ráda poslechnu. To si ráda poslechne. Jsme to tady, tak jako to tady pitváme, jo, tupým kuchyňákem. Nám to tak jde v takovém zenovém klidu. Takže kdyby ti něco napadlo, kde ses v tom životě zasekla v nějakém vztahu, tak můžeš klidně tady přihodit svoji trošku do mlýna. No. Tady snažíme sbírat takové nejlepší výplody. Tam ještě do toho můžeme přidat. Když to máme takové jasné, že? Už je to takové jako... Všechno jako podle mě, kdyby tady byl někdo zvenku, tak tady vyjede tisíc věcí, že? Aha. A teď člověk to má takové jako jasné. Ono se to totiž ve finále všechno zbíhá do těch jako jednoduchých témat, že? Přesně komunikace, strach z odmítnutí a to je furt, jako na tisíc způsobů vlastně, jo, že tam jich je máš fakt 5. do 10 nějakých možností a všechno to je jako na x jako způsobu, co tam jako je vlastně řešení. A... No. Tak já vnímám, že v těch vztazích jsou takové ty klasické záseky, že řeší i úklid a takové jako blbosti ti lidé, jo? Že tam nevnímají ty své pocity a prostě řeší tu domácnost. No ale pro ně to ta hodnota. No, jsou tam potom ty hádky a... To je zase ta klasika, jo? Pořád dokola se v tom... Protože rozumíš, jako ty zase s tím jdeš už jako z toho pohledu, že jsi posunula ty hodnoty jako na sebe. Jo, teď ty řekneš někomu, řekneš, co to říkáš, ty vole, já jsem si na tom stavil celý život, jako to je moje všechno. Jo, tam to je prostě jako, jo, ten pohled, jo, že ten člověk vlastně to, on to jako řeší, protože v tom vnímá tu hodnotu. Jo, že opravdu někdo to má jako postavené v tom, že on jako uklidí, uvaří, vypere, vyžehlí a očekává jako tu pochvalu, jo? Nebo jako očekává to uznání. A něco za něco, no jasné, jo. Jo. Takže mu to začneš hanět tam, jako no tak to. Takže si myslím, že to ty záseky jsou tam na denním pořádku. No, tak pak samozřejmě se to tam zrcadlí, no, signalizuje se to, no. To jako nejde tomu poručit. Připomíná se to skrze ty různé jako věci. No, chtělo by to někoho zvenku, no. Jste tady všichni příliš už takový chytří. Děkujem. Já teďka doma vnímám takové téma mezi mým taťkou a jeho ženou. A to je to, že ona se chce duchovně nějak rozvíjet, ale jemu se líbí to místo, na kterém je. Že už na to jako aj narazili několikrát a on jí řekl, no ale já jsem si vzal oříšek a z tebe se stává kaštánek, jo. Jakože ona se začíná fakt někam posouvat, kdežto jemu se líbí ta verze, kterou si vzal, že jo. A teďka co dělat?
Co dělat? Tak je jednoduché, no, tak ona vlastně nemusí nic, ona jenom pokračovat v té své misi, jako jo. A on vlastně teď je jako tlačen do té roviny, jako co on bude jako s tím dělat. Jo, no, tak jako, tak. Jakým způsobem, jaký to má na něho jako dopad, jo, protože ono, co vlastně ta její změna jako do toho vztahu přináší. Víš, jako i pro něj. Jo, že jako si uvědomit, co, o co vlastně, v čem, jako proč tam je třeba vůbec ten kritický přístup, jo, že co ta změna jako znamená v tomhle směru. To, že na sobě ten člověk pracuje, já nemusím zákonitě pocítit nějak negativně, že? Ale pokud to znamená pro mě jako, že jsem zvyklý mít tu pozornost, jo, a nějaký, jako jak se říká, mama hotel, jo, že najednou je to takové, hele, jdu někam a večeři suvař sám, jo, a cože, jako. Ty chodíš na nějaké semináře, nebo co, jako. Jo, že tam nějaký all inclusive a ta žena tam potom třeba vystupuje z té role, nebo i muž vystupuje z té role jako opravdu toho rodiče a začíná tam jako fungovat jinak, no tak to má ty neduhy, že je potřeba si to tam jako vykomunikovat, no, jako co to jako znamená, jo, co to jako je. A samozřejmě, pokud jsou tam v tom vztahu žijete jako ty přirozené hodnoty, že přece mezi náma je láska, jo, jako na prvním místě a vědomá sexualita, jo, to znamená to fyzické milování, no tak to, že já chodím někde, vůbec neznamená nic, jako, že prostě večer se vrátím na žhavena a bude to jako v pohodě všechno. Kaštánek je doma. Kaštánek je doma, rozehřej peřinu. Jo, takže to asi spíš, jako jasné, to je vlastně typické, jako to ti asi tady, jo, to asi řekne každý, že jo, když jeden z partnerů na sobě začne pracovat, začne hledat jako to řešení těch svých věcí, no tak pokud oni nejsou oba dva stejně naladění, no tak zákonitě ten jeden se tam drží nějaké svoji představy a prostě jako je v nějaké formě opozice, jo, jakože nechce, jakoby prostě se mu do toho. No tak má tam tu lenost prostě, jo, jako nějakou pohodličko, komfort, jo, že mu to jako vyhovuje. A vyhovuje. Taky mu to tam asi otevírá nějaké témata, že jestli ona tam něco jako otevírá, ano. A o něčem začíná mluvit, tak mu to začíná být nepříjemné, protože tam cítí tu práci, že jo, kterou bude muset asi udělat. A tam je asi důležité si hlavně v tom vztahu jako postupně opravdu přibližovat a ujasnit, o čem ten vztah jako je. Jo, když jako teda jdu na sobě pracovat, kam já to, jako co je cílem té práce, kam já to chci směřovat, aby se na tom oba dva ti jako shodli, jo, ti partneři. Takže pokud já jdu na sobě pracovat z toho důvodu, abych jako zlepšil ty přirozené hodnoty, to znamená, aby jsme si jako byli blíž, byla tam ta vědomá sexualita, jo, byly tam ty, no tak to by vlastně ten partner měl vítat, jako jo. No a pokud on to tam jako nevidí jako hodnotu, no tak mu vůbec vysvětlit, o čem ten vztah je, jo, že to není jako nějaká výkrmná, jo, nebo něco jako, že nějaký, jo, nějaký opravdu jako domov jako pro seniory nebo něco, ale že prostě se tam na tom jako pracuje. Jo, takže při té práci jsou to časté reakce, které bývají velmi, velmi bouřlivé, jo, že tam vnímám, že někdy třeba fakt jako hned po té první terapii, jo, když přijde, jo, ten partner se vrátí jako a teď tam jako nadhodí ty věci, tak to tam jako jede okamžitě, jako jo, že ta reakce, jo, je třeba odmítává velmi silně, jo, že se toho člověka jako, že už vlastně to, že musím já se musím měnit, jako jo, se jako musím měnit, ty vole, po mně chceš, já jsem si na to zvykl, jako jo, mě to vyhovuje, jo, no jasné, ale proto já chodím na terapie, protože mě to nevyhovuje. Jo? A to je přesně ono. Jo? Že to znamená, ty jdeš vlastně s tím, že ti to nevyhovuje, protože samozřejmě ten, komu to nevyhovuje, jde hledat to řešení. Že? A ten druhý vlastně je s tím v pohodě. No, proč by ho hledal, jo? Když mu to jako vyhovuje. Takže z toho vlastně energeticky profituje a vyhovuje mu to. No. Takže zákonitě potom, když přichází ta změna, tak on je ten, který je dotčený a nechce vlastně z toho ustoupit. Nebo záleží, jo, no právě to je opravdu hodně o tom, co kdo jako čím prošel. Někde se to potká jako s tím ohlasem, ale často se to jako nepotkává, jo, hnedka.
No, protože ti lidi se tam bojí nějaké ztráty, zase to je o té ztráty té pozornosti, no, o tom, že ten člověk nebude něco mít. Něco mu tam neto. Ale moje doporučení je vždycky takové, jako nebát se toho prostě, no. Vlastně takhle, pro tu ženu v tomto případě je tam důležité učit se tomu soucitu pochopení, no. Ona by ho vlastně měla jako milovat takového, jaký je a dávat mu najevo ty hodnoty, no. Jako ve své podstatě, jako, jo, že jestli oni si neladí už v té základní hodnotě té prožívané lásky, jo, že jim nefunguje ani ten kontakt, jo, jako ta sexualita, no, to je problém, jako, no, ale tam prostě, hod, tam jsou jako hlubší potom jako věci, no, se kterými je potřeba pracovat. Protože tam je zase taková ta rovina, že ten muž se tam nikdy nepostaví jako jinak, než zase ta žena má zapotřeby a obráceně. Jo, takže on tam nastavuje pořád nějaké zrcadlo. Jo, a ona to vždycky procítí v těch svých pocitech. Jo, že když se jí to jako nelíbí, no, tak se tam v něm vidí. Jako, jo, a že v tom postoji. Takže tam je to, co jsme si tady jako vlastně řekli, že je potřeba pustit ty očekávání. Jo, že já teda něco začnu dělat a ten druhý hned s radostí jako začne skákat. Jo, že to trvá třeba jako měsíce a roky, než to jako ten, než se to tam posune. Jo. Takže se to, jo, takže tam vždycky doporučuju, aby, jo, stejně by to člověk měl dělat kvůli sobě, jo, že jdu do těch změn kvůli sobě, jo, že já se chci nějakým svým srovnat, no, ten druhý prostě, čím já více se srovnám, tak tím víc to bude tlačit na toho druhého, aby on se srovnal taky. A já musím vlastně přijmout i ten fakt, že když tam je taková nějaká jako extrémní situace, tak on to nezvládne, tak prostě z toho vztahu frnkne. No, ale ví, to je to, že ty se musíš dostat do toho stavu jako té svobody. Jo, že vlastně seš tam v tom vztahu ne jako z povinnosti, z nějaké závislosti, ze strachu, ale seš tam z té lásky, kterou máš k sobě v prvé řadě. Jo. Že když máš k sobě, tak ji máš i k tomu druhému. No, to je právě jako to téma, si myslím hlavní, že on je zvyklý na to, že ona na něm byla nějak závislá. Ano. Potřeboval tu jeho pozornost, lásku. Ano. A teďka to nemá. No. A on je z toho... No jasné, no tak samozřejmě. No to je jasné, protože ty tam jdeš do té vlastní síly a už nepotřebuješ jako kompenzovat, jo, tohleto. No tak. A ten druhý ztrácí tím pádem tu kontrolu. Jo, že to typické nastavení, jakoby, já nevím, otec, dcera, jo, nebo nějaké takové jako rodič, dítě. Takže ten rodič, jakmile tam ztrácí ty věci, no tak ho to nutí. Jo, jako on to nemůže kontrolovat, už to nemůže, protože už tam má před sebou dospělého partnera a ten už mu to dítě jako hrát nechce. Jo, takže tím pádem se to snaží ještě buď nějak třeba vynutit, pokud to jde, nebo dává najevo tu nespokojenost, no, tu nevoli. Ale tam je pořád, jako my tam vnímám, že tam musí být tou ženou, pokud ona na sobě pracuje, tak musí jako ona tomu muži dávat najevo i tu jeho roli. Jo, co ona vlastně jako od ní očekává jako od muže. Když on ji nezná teda, jako jo. Že by to mělo být v té lásce, jo, v tom základním. Takže ona by to měla jako vědět, jo, že... Jo, ona by ho měla učit, jako. No, jasné. Pokud ona jako tam teda se posunula, jo, tak by mu měla dávat najevo, co teda, aby to jako... Vlastně pro jeho dobro, jako, jo, ve své podstatě. A to stejné z té strany toho muže. Jo, že když on se teda jako posune někam a už to ví, tak by to měl té ženě dávat najevo, protože by to mělo být něco, co ten člověk jako vlastně ve své podstatě chce, jo. No, ale... No, takže vlastně jako akorát tak mu řekne, no dívej, nebudeš mě souložit jako malou holčičku, ale jako prostě dospělou ženu, jako no. Jako. A vlastně to se prostě... Takže... To bych chtěl být. Informace. No. Jo, že přebírám teďka to velení prostě a v posteli teda kraluju já a není, o nic nejsi ochuzen, jako jo.
Naopak, já jsem zjistila, že to je moje doména, že sexualita je moje. A teď to tady budeme dělat každý den. Třikrát. Minimálně. Pokud vydržíš. Jo, takže... jako je vždycky samozřejmě dobré ty svoje věci průběžně diskutovat, jo, že prostě ona na sobě nějak pracuje a má s kým nějak to posouvat, no, tak jako... Nebo ať se ozve klidně, ale je to vysvětlím. Jak na to najdeme nějakou vhodnou, jo, jako radu. A no, tak to jde, jako. Takže tam je opravdu ten posun do těch hodnot, no. Ta žena si tam musí být vědomá i jako za toho muže a vidět ho tam, jak on tam v tom je nebo není, jo, jako kde to hapruje. A tím, že ona ho pak přijímá, vidí tam v tom sebe, tak vidí i ty zranění a ty věci, kde on není celistvý, kde má ty strachy z opuštění, kde prostě nechce pustit tu kontrolu a proč, jo, protože na tom pí, jaké jsou tam ty hodnoty a... A to i pořád jako i to, jako i říká, jako co ona si tam ještě potřebuje posunout a zpracovat. Takže ono to je fakt propojené. Jo. Takže ono, je to takový jako častý ten jev, jo, že lidi řeknou, tak já jsem na sobě začala pracovat a ten partner furt nic, jako, že. No, tak. A to je otázka, jako, co jsem vlastně v tom životě změnil, že, jako. Jak to bylo efektivní, ta moje práce zatím, jo. Tak to třeba práce té partnerky může právě vytvářet ještě jako větší vzdálenost jako by mezi těmi partnery. No pokud se... Ona má pocit, že se posunula a on stagnuje a ona na něho tlačí, tak v té první fázi tam bude se vytvářet větší distance. Jakoby. Jo, může být. Tam je to opravdu o tom, jako být si vědom toho, co to znamená ta práce. Jo? Jakože, jestli jako je to opravdu ten směr k tomu přirozenému nastavení, anebo je to zase ještě nějaká míra, jako... Nějaké kompenzace, jo, jako zase, jo, že se zase chci napasovat do nějaké představy, jako, jo. Jo, což je typické, jo, jakoby tady nějaká bohyně, jo, a tady ten prostě nějaký muž, jako zavděčovací, který tu bohyni jako tam uctívá, prostě chodí k ní, klání se. Jo. Dávám jenom takový samozřejmě absurdní příklad, jo, ale jako často se vlastně to je takové to, jo, jako jsou takové ty různé návody, jako jak to, jako ty návody, jak to udělat, jako, jo, jak vlastně noste ty kytky, jo, a prostě snažte se, jo, jako, tam je takové to snažte se, jo. No a teď ten člověk ti řekne, no a tak jak se mám tvářit jako radostně, když jsem nasraný, že? No snaž se prostě, jo. Takže ten křečovitý úsměv, jo, víš? Drtíš tu kytku v ruce, jak... Miláčku. No, tak ne, tam za mě ta, jako i do té, opravdu je potřeba do té autentičnosti, no, jako vyříkat si ty věci, jako co mě tam, jako proč a jak, no a vědět, no, jako přiblížit se opravdu těm přirozeným hodnotám, to je základ, no, jinak to jsou pořád jenom jako cykly, no, jako lidi se točí pořád v tom, jakmile jsou tam představy a nejde se tam do té vlastní zodpovědnosti, ti lidi se tam opravdu žijou si ty oběti, jo, jsou tam prostě ty kompenzace závislosti, tak z toho není ven. Není z toho cesta ven, jako. Protože se budou pořád jenom přetahovat, jako o ty energie, no. Kdo má víc a kdo méně. No, takže ta odpověď je jednoduchá, no. Tak vytrvat, no. Pracovat na sobě a... Muž musí prostě hold přijmout ten fakt, jako, že tam přichází, že tam se dějou nějaké změny a konec konců může na tom začít pracovat s ní, ne? Takové, že mu může nabídnout, tak pojď, jako, můžeme spolu. No, to odmítá. Tak jasné, no, ale... No. Takže... Ještě není ten čas asi, no.
Jo, jak říkám, tam to musí asi si člověk jako opravdu se skládat, jak jim to tam jako v základu funguje a musel bych mít, abych k tomu mohl dát jasné stanovisko, tak bych to musel mít jako komplexní ten pohled. Jo, vlastně ideálně obou dvou. Takže párovka. Takže jako i individuálně. Jako mně to je tak jako jasné z toho, jak co popisuješ, tak to je taková ta typická situace, jo, co tady jako řeší všichni. Ale aby jako jsme věděli, na čem se to jako seká, jo, na které té hodnotě to tam je, tak bychom museli jako se o tom pobavit, jak jim to tam vlastně v základu funguje. No. Jo, tak samozřejmě parová terapie, to je jako, to je optimální. No, ale rovnou skupinovka. Rovnou skupinová terapie, prověrka, nastavení, žárlivosti. Jo. Ještě mi tak napadlo, jak jsi tady o tom mluvil, takový jako další ze záseků v tom vztahu, že jak tam vlastně ti partneři hrajou ty role, ta maminka s tím tatínkem, víš, mm-hmm. že, nebo ani nevím vlastně, jestli to je zásek, ono kolikrát to tam těm lidem hodně jako vyhovuje, ale že taky jsme to tam jako dlouho měli, že jsi tam furt jako nějak staráš prostě o toho chlapa, furt tam jako vyžaduješ přesně nějakou tu pozornost, ale ne jako od toho partnera, ale jako od toho tatínka, že na tom jsme se tam strašně dlouho jako vařili, že já jsem pořád jako chtěla, aby ten Ríša furt byl nějak jako se mnou, aby mě jako objímal, mazil, aby mi jako něco dával, ale nebylo to jako, že jsem to chtěla jako od toho partnera, ale že jsem to tam měla fakt jako, že mi to tam chybělo už v dětství třeba od toho taťky, takže tam jsem taky pak musela jako jít za tím otcem, vykomunikovat si to tam. A tam jsme začínali už jako teprve k sobě jako přistupovat jako partneři a ne jako jak k tomu mojemu tatínkovi, že mě tam zase jsem mu tam já přehrávala tu roli jako té mamky, že jo. Taky jsem tam vyvařovala, zavděčovala se všechno, takže tak ještě přišlo, že to je taky takový jako... To mi bohužel už jako spíš ta nevědomost, protože ono už je to takové, jako rodiče tak žili, jo, ty to tam jako vidíš, jo, jako že už to tam jako je a tam už vnímám, že to ani není, jo, že to už vlastně pramení jako z té čiré nevědomosti, jako jo, že tam ti lidi ani jako nevnímají, že by to mohlo být jinak. Jo, spíš naopak o to jako usilují, jako jo, že tam toho druhého chtějí dostat do té představy, jo, pokud on to jako nedělá. Jo. Jako takové to, no proč nechceš být moje maminka? Jako prostě, jo. A těm, co to vyhovuje, tak si říkají mamko, taťko. No, jo, že? Jo, já, no, to? To normálně je. Všechny vzdají, já znám. To mi ani nedošlo. Taťko, no, pojď k večeři. No. To je jako mazec, no. No. Takže si to tak vidíš, takže to vlastně i žijou takhle, jo. No, krásné. Krásné. Pojď se se mnou pomilovat, maminko. Já myslím, že jsem to už slyšela od kamarádky. Když tak mluvila o partnerovi. Mně to přijde jako fakt, že to je normální, jo? Když mají v té rodině už děti, přeberou vlastně od těch dětí. Mamko, taťko. Tak to máme ty pedofilní vztahy, no. Jo. V dospělých tělech uvězněné malé děti a hrajou si, přehrávají si ty role, no. No, tak to je realita, ze které jsme vzešli tady, no. To je prostě tak to je. Ale já jestli můžu k partnerským vztahům, akorát co teda vlastně u našich rodičů, nebo co jsem vnímala, i mi přišlo, a nevím teda, jestli to bylo hlavně u nás, ale... Jakože hodně vztahů prostě bylo založených na prostě dominanci a submisivitě, jo? Že vždycky byl někdo jakoby ten, kdo tam královal a ten druhý, kdo poslouchal. Jo? A že vlastně teď třeba se mi to jeví tak, že vlastně jsem já nestála ani o jednu tu roli. Submisivní to už vůbec ne. A vlastně mě ani nějak nepřitahovalo to, že teda bych vlastně měla někde jako rozhodovat já, protože
zase jako taky nebylo úplně ono. Jo, že jsem vlastně předtím, když si to rozebírám teďka, vlastně utíkala jako před obojím. Takže vlastně vztah jako není. Ale z toho, co jsem třeba odposlechla i od jako svých vrstevníků nebo od těch kamarádek, od rodičů, takže tam vždycky jako něco takového bylo z doslechu a tak. A třeba u sebe, jako vím, u svých vlastních rodičů, že táta jako hodněkrát se prostě nechal slyšet, že jemu žádná ženská nikdy šéfovat nebude a jak to může kdokoliv připustit. Měl to vlastně nějak za zlý svý matce. No a mamka zase tato brala tak, že prostě ona je k tomu, aby ona poslouchala, že si jí plno věcí nelíbí, ale že ona je prostě taková, že jako z toho nedokáže vystoupit a že vlastně ani nechce, protože prostě je to nějaký její úděl. Takže tohle to je prostě takovej nějaký model vztahu. No. Něco, co teda jako jsem měla možnost zažít jako... Cesta mučedníka. Takže jestli teda chápu, ještě na dveř má ten křížek s tím Kristem. Zde trpíme. Já si to zasloužím. Přesně tak. Ano. Ale vlastně mělo by se teda, jako třeba jak to tak poslouchám, tak vlastně tohleto ve vztahu by tohle vlastně nikdy jakoby nemělo, alespoň v téhle podobě by to vlastně nemělo nastat. Ti lidi, když se sebou komunikují, když se sdělují ty svoje pocity, tak by to mělo být víceméně rovnocený. Vlastně tohle opravdu je v patří minulosti. Ale asi to bylo dost běžný. Jako mě určitě, no tak to, co ty popisuješ, je vlastně taková ta jako zajetá kolej těch různých nastavení a vzorců, jak se tady obecně v minulosti fungovalo, že tam bylo nějaké postavení toho muže, postavení té ženy a prostě v té společnosti to tak jako bylo a o tom se jako prostě nediskutovalo, jako jo, že to tak jako bylo, jo, a řekl bych, že před těmi jako 200 lety úplný standard, jako jo, že tam prostě ani nebyla nějak vůle, protože ta společnost tak prostě byla nastavená jako všude. Takže teď je to spíš o tom uvolnění jako tady těchto jako základních rovin toho strachu a vlastně to, co popisuješ jako dominance, submisivita, já vnímám, že to je prostě jenom ta role toho rodiče a toho dítěte, jo, jak my to dneska popisujeme. Takže to vlastně jako vychází z toho, jako z té kompenzace, že hledám matku, hledám otce, dělám matku, dělám otce, jo, jakože, že to je vlastně pořád to stejné do kolečka. Akorát tam v té dominanci, v té submisivitě vnímám jako ten vyvinutý tlak, jo, že já teda tady na tebe tlačím, jo, z té pozice budeš dělat to, co ti říkám, a ten druhý, ano, budu dělat, co říkáš, jo. No takhle se to prostě jako žije, no. A jsem ráda za to, že můžu. Hm. Jo. A tak jo, jsou to ty zkušenosti, no, potřebné. Ještě něco humorného? To děláme takové vážné téma, že? To děláme tady srandu. Ty reakce zase. Barbaři. Mě tam napadlo, že spousty záseků v tom vztahu je, když vlastně jeden z partnerů třeba hodně pije, anebo je i agresivní na tu ženu a že vlastně žena ona nepije, utíká, že? Utíká z toho vztahu. Má pít s ním, že? Víš to, kdyby spila se mnou, tak nám to klape. Nekecej a pojď si přihnout. Furt si stěžuješ. Kdy jsi naposledy chlastala ty? Furt mě kristizuješ. No, furt. Chlastá. Co ty? No, tak tam je to zase že jo, o tom pochopit toho, to, co ten partner tam, proč tam jako je ten alkohol, že? Tak zakoní tě tam nefunguje, jako ta láska, jo? Není tam prostě to přirozené nastavení, tak se kompenzuje prostě, no. Zapíjí se nějaké emoce prostě, no, které tam jako nejsou vyřčeny nebo vyslyšeny.
A ta žena se v tom nechce vidět v tom. No, jasné, nechce se vidět v tom chování, protože nemá tam zvědoměné ty vztahy, ty situace, ten život. Takže jede se tam ten naučený postoj, pouze ta morální rovina a ta duchovní tam je prostě přepsaná, přeprogramovaná do nějaké úplně jako nevědomosti nebo no, tím pádem se tam jako správně nerozumí té situaci a prožívají se tam pouze ty důsledky těch pokřivených nastavení. Co přátelé, ještě něco humorného? Tak jako odlehčujeme, že? Vždycky vnímám, jak to ti lidi hrozně řeší. Jo, tak ono je to nepříjemné, no. Bez pochyb. To tady trapí jako každého, no. Nejvíce my se smějeme teď, ale jakmile se to děje v tom životě, tak to tak vtipné není, no. Jo, tak ono, když už tam máš opravdu spousty těch zkušeností, tak už máš nad tím ten nadhled, že? Protože jako když ty víš, jako máš ten směr, víš, jako jsi si v sobě jako jistá, jo, tím, jak to jako děláš, že ten život ti to signalizuje, ty změny a ty věci, no, tak se to zlepšuje. A... Jo, tak samozřejmě je to nejhorší, to vždycky nejhůř to člověk řeší v tom svém vlastním vztahu, že? U ostatních to vidíš jako dobře, že tam ty, ale ve svém vlastním vztahu tam jako se ukáže, jaký je člověk mistr, jak to dokáže ty věci pořešit. U ostatních je to vždycky jako jednodušší, že tam máme ten odstup. No, proto je vždycky super si jako říct za tu pomoc, že? Kolikrát se nad nějakýma jako tématama, jako jsem, nebo ze začátku jsem se tam jako potila 2 měsíce, něco řešila, nedokázala jsem to rozklíčovat, tak stačilo vzít telefon, zavolat prostě někomu jako z vás, že a během 10 minut mi bylo vysvětlené, že to, v čem jsem se jako tam topila 2 měsíce, bylo úplně jako zbytečné, stačilo se opravdu jenom jako požádat od někoho, kdo tam má ten odstup v té situaci a Tak zbytečné to nebylo. No, zbytečné ne, to je pravda. Bylo to užitečné, aha. Zase jako se v tom pořádně si tu zkušenost jo, nasytit. A... Jo, ale teď, když už fakt vím, že nevím, tak jako si o tu pomoc jako požádám, že? Jo. To je na tomto vtipné, že stejně tam musí být ta rovina jako toho prožitku, protože mě taky spousta lidí. Oni už jsou jako někteří lidi zase jako jdou i to obracenou cestou, že jako nepraktikují, jo, nebo nějak nereflektují, jakmile mají problém, tak hned běží. Jo, a jak to mám řešit? A ty to vysvětluješ vlastně znova a znova to stejné a ten člověk, on jakmile, on prostě jakoby, pokud to pro něho není, jako se to snaží dělat mechanicky, ale vlastně mu to vůbec nejde, jo, protože tam nemá v tom ty pocity. A, no, takže pak to je i taková ta rovina, že ti lidi furt běhají, hledají nějaké řešení, ale vlastně si nedají ten čas a prostor, aby to jako zkusili znova a ještě jinak a tohle, jo, nefunguje tohle, tak to musím hledat nějak jinak. Tak co? Něco, přátelé, vás napadá? Něco zajímavého? Jak je zamyšlená, že? No, protože já tomu asi jako nerozumím. Aha, čem? No, vidíš to? Jo, to je přesně ono. Jako, a pak to pustíš do plna, a pak ti lidi, já to vůbec nerozumím. Jako, jo. Zase, no. Říkám, my to máme jasné tady. A... Jo, když jako třeba jako sejdu teda s tím partnerem a on jako bude pít a já se v ním jako uvidím teda, že on vlastně jako znázorně mě, no. tak jako... To si s ním dáš panáka. No, to si nedá. Ne, jasné, že ne, no tak
se v něm uvidíš, to jenom ale pro ten účel, abys ho přestala kritizovat. Jo, takhle. No. Jo, ty tam můžeš vidět ten morální jako aspekt toho, že on jako chlastá. Ale měla by si vědět, jako, že nechla... Jo, ty pokud se v něm totiž uvidíš, tak budeš sama procítíš, že si jako ten alkohol pila kvůli něčemu. A ty půjdeš ne po tom alkoholu, tam nebude problém ten alkohol, ale co je za tím alkoholem. Jo, už půjdeš po tu vrstvu níž. Jo, protože on tam chlastá kvůli nějaké nespokojenosti. Jo, a ty proto tím pádem nebudeš kritizovat to, že chlastá, ale řekneš... Ale proč má tu nespokojenost? Ano, a řekneš, fando, děje se něco, jo, jako máme tady nějaký problém, jo. Taky strach třeba. No a on ti řekne, já jsem vždycky chtěl vědomou sexualitu a ty si nechtěla. Tak jsem začal pít. Na 20 seminářích jsem byl. Mužské kruhy. Jo, a všechno, a ty nic. A už nevím, co mám dělat. Tak se jdu ožrat. Děda to tak řešil, tak jsem šahl po tom starém. No. Jo, takže ten základ je opravdu vidět jakoby tu příčinu, jako mít tu rozlišovací schopnost. Což právě ti lidi, když si nejsou vědomi toho, jak s tou situací pracovat, tam nevidí. Jo, protože irituje ten alkohol. Jo, jim to, ta agrese, jo, tohleto. No, protože to v nich vyvolává ty pocity, že? A teď oni nerozumí těm pocitům, protože si to automaticky spojují s tím, ty mi to prostě děláš, jo, tímhletím, jako, jo. A ten člověk jenom chlastá, jako, on ti nic nedělá, jako, že? Pokud tě jako nemlátí, že? On to prostě něco projevuje. A to bez tohohle není dobře. Jo, no prostě není dobře, jako, že tam tomu člověku jako nedojde, no protože už tak v tom vyrůstá, že jo, už to prostě ti to tak jako ukazováno. Tak ty si vůbec neuvědomuješ, že ten člověk v tobě něco jako vyvolává. Vyvolává, jo. No, tam se dostáváme do té problematiky, té sebereflexe a ve vztahu se prostě člověk nemůže obecně zorientovat, pokud má jako chybnou sebereflexi, no, pokud nerozumí tomu, jako, co ta situace ukazuje. No a tady narážíme na téma těch nepřeberného množství těch různých iluzí, které tady jsou a nabízejí ty různé pohledy. No a teď vlastně jsi v tom jako, no jak ty to víš, že to takhle je, co když je to takhle, hele, Fanda říkal, že to je takhle, Máňa takhle, a teď ty to říkáš takhle, no a kdo se má v tom vyznat? No. Takže nám tady samozřejmě dominuje paní pochybnost, jo, která tady jako velmi silně zakořeněná, s ní paní lenost, neochota, nedůvěra. No, vítej v tomto světě, jako ve světě chaosu. Takže tam platí pořád to staré dobré, musíš to cítit. Musí to v tobě rezonovat, že to je ono. Je to řešení. A samozřejmě si ho vyzkoušet, že? To je taky zákonitě jasné. Že když to řešení jako nefunguje, no tak, nebo jako nepřináší nějaké změny. Což může být taky scestné, jo, právě, že je záležitost, že to ten člověk pochopil, uchopil a jak opravdu, jak to tam je nastavené, kdy se ta změna, kdy změna přijde, že? Nebo jestli to je vůbec priorita, co ten člověk chce řešit. No, takže tam se dostáváme k tomu tématu toho celostního pohledu. Jo, jestli vlastně vůbec pro toho daného člověka v tom vztahu je priorita řešit jako toho partnera, jo, jako nějak. Jestli v prvé řadě nemá nejdříve začít řešit sebe, jo, nejdřív se nějak jako zmátořit a pak teprve jako se zaměřit na to, co ukazuje ten muž. Jo, což je taky častá jako rovina, jo, že ti lidi přijdou s něčím a pak zjistí, že je potřeba se zaměřit jako prioritně úplně na něco jiného. Ještě něco hezkého, děvčata? Tak už to chápeš? Mm-hmm. No víš. Takže tím pádem, když to chápeš ty, tak to musí pochopit úplně všichni.
Jseš tady zástupce lidu? Jo. Dobrovolník z lidu. Byla jsi vybrána. Byla jsi vybrána. Jsi vyvolená. Tak jo, no, tak pokud jsme to vyčerpali, tak nemusíme to kolamat přes koleno a zítra budeme debatovat o zajímavějším tématu. Takže na to navážem. Tak jo, tak to můžeme tipnout a Mareček nám zahraje na didžeridu. Tak jo, tak děti přátelé za Děkujeme. Debatičku. Točíš si s tím někdy?